Já jsem Josef Špaček. Já jsem Tomáš Jamník. A zdravím vás ze zámku v Niměřicích, kde právě natáčíme naši novou desku českých autorů, kde uslyšíte krásná dua pro housle a cello. Vybrali jsme takový best of českých duet. Jednou linkou jsou skladby Bohuslava Martinů, který věnoval tomuto obsazení dvě krásná dua. A druhou linkou může být překvapivě Leoš Janáček, jelikož Gideon Klein a Ervín Schulhoff k němu měli velice blízko. Hudba Gideona Kleina hodně připomíná Janáčkovu hudbu a Ervín Schulhoff svoje duo Janáčkovi přímo věnoval. A jako takovou třešničku na dortu slyšíte ve světové premiéře úpravu Janáčkova smyčcového kvarteta, tedy Kreutzerovy sonáty v podání pro housle a cello v arrangementu od našeho kamaráda Jiřího Kabáta. Pro natočení jsme zvolili netradičně prostředí zámku v Niměřicích, protože nám záleží na tom, abyste vy, posluchači, získali stejný prožitek jako my interpreti. Proto CDčko vzniká v naprosto přátelských podmínkách a my doufáme, že tady ten klid, příroda, ptactvo a nádhera Niměřic taky bude slyšet v té nahrávce. Když si říká ten klid, tak zrovna začalo to letadlo. Práškovat, víš? <ne? laughs>